Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta je pan senátor Jaroslav Doubrava. Haló, slyšíme se? Už ano. Takže pane Doubravo, já bych prosil blíž k tomu mikrofonu, abyste byli lépe slyšet. Je to nějaký tichý. Tak, už je to lepší. Takže vám přeju dobrý večer a díky, že jste si na nás udělal čas. Tak to já musím poděkovat za pozvání. Tak mám na vás celou řadu otázek. V první řadě. Strašte. Začínám. Vaši kolegové kolem senátora Lásky vypracovali podle mě naprosto nesmyslnou žalobu k ústavnímu soudu na prezidenta Zemana a podle některých komentátorů to bylo jenom takové plácnutí do vody, protože už dnes vidíme, že jak ANO, tak sociální demokracie se už přiznala, že to nepodpoří, KSČM i SPD a bez podpory sněmovny, a to potřebují mít 120 hlasů, tak to nemůže projít. Pane senátore, nehovořil jste s kolegy, proč to vlastně dělají? Víte, s panem kolegou Láskou hovořit je těžký a já kdykoliv ho vidím, tak mám problémy se žaludkem, protože to je podle mého názoru tak zlý člověk, že je těžko někoho druhého takového hledat. Já si myslím, že je to proto, že Láska jde do voleb a myslí si, že tohleto by mu v té volební kampani mohlo pomoct. Víte, on, když se tahle lumpárna, já to jinak nazvat nemohu, schválilo, televize mě vytáhla na takový rozhovor po skončení toho jednání pléna. Ano. K mému překvapení tam přišel, nebo pozvali i Lásku, tak jsem říkal, tak to bude pěkná šablovačka. A Láska tam stál jak tele po první ráně do čela a v podstatě nebyl schopný vznést jeden jediný argument proti tomu mému vystoupení. Takže já od té doby vlastně přemýšlím, kdo ho kormidluje, kdo mu napovídá, že bude asi něco jako Drahoš s jeho sluchátkem v uchu. Mm-hmm. Nevím, nechci ho podezřívat na tom, ale já se přiznám, že oni přece od samého začátku museli vědět, že je to neprůchodný, že nemyslím si, že by měli tak špatný právníky, aby jim neřekli, že je to nesmysl. Protože takováhle věc, oni myslím, že takových 80% výtek vůči prezidentovi, které vedly vlastně podle jejich názoru k tomu, nebo ne podle jejich názoru, ale které vedly k tomu, aby tohle dali dohromady, jsou výtky z minulého období prezidenta a asi jim uniklo, že valná většina, nebo že tohle můžou udělat jenom v aktuálním volebním období. Mm-hmm. Takže valná většina toho byla pryč. A jestliže vyčítali prezidentovi třeba to jmenování nebo nejmenování ministra kultury, já myslím, že prezident viděl dobře, proč to dělá. Protože si myslím, že chtěl Staňkovi poskytnout čas, aby tam ty lumpárny mohl rozkrýt a že to bylo, by vlastně celá řada lumpáren, to si asi nemusíme říkat. Je to tak. Navíc z ústavy prezident nemá určenou lhůtu, do které to musí udělat. To je stejně tak jako ústavní soud. Ústavní soud ten má rozpracované ty případy i několik let a nikdo se jaksi nepupínkuje z toho, že to neřeší. Prostě, že tady jde o Zemana. Ano, přesně tak.
nebo jeho má jako ten v oku. Já jsem dneska čet, pane senátore, analýzu ústavního právníka Zdeňka Koudelky a tam byla i datace, co se týče jmenování a nebo nejmenování ministra Staňka a tak dále. Tam bylo řečeno, že on jasně řekl, že pana Šmardu nejmenuje a pan Koudelka, je to říkám ústavní právník, tvrdí, že podle ústavy on není podpisový kašpárek, že má právo na návrh premiéra a potom byli... Právo není povinnost. Povinnost, přesně tak. A navíc oni to zdržovali samotní sociální demokraté, protože ty navrhovali a jednali a jednou, že jo, jednou, že ne. Takže tam to bylo o tom, že pan prezident vůbec se té ústavě nespronevěřil a já nevím, co se jim na tom nelíbilo. Totéž se jim nelíbilo těm právníkům, teda panu Láskovi a spol, že jmenoval až pozdě tu druhou Babišovu vládu. Ale zase tam byl udělaný ten časová souslednost a oni tam trvali, v podstatě to zdržovali sociální demokrati, protože říkali, nejdřív to musíme udělat, jestli půjdeme do té druhé vlády s referendem nějakým stranickým, pak po nějaký schůzi a tak dále. A to trvalo tak dlouho, že když mu to nakonec řekli, že tu do té vlády půjdou, tak on za dva dny tu vládu jmenoval a ona mohla přestoupit před tu před poslaneckou sněmovnu k hlasování o důvěře, tak tohle ty fakta, který tam pan Koudelka uváděl, ti poslanci nevěděli nebo to nechtěli znát? Já si myslím, že to spíš nechtěli znát, protože by přece takovýhle faux pas asi těžko vymysleli. Víte, mně na tom připadá, nevím, jestli z úsměvu nebo spíš pláči skutečnost, že to, co u ožrali Havla, probíhalo bez jakýchkoliv problémů na tom a že těch opileckých, těch bylo sakramentský moc a těch kauz, za který by se měl stydět na tomto, ale to je všechno v pořádku, protože to je Havel. Ano. A tadyhle u Zemana sebemenší sebe menší příležitost, jak do něj kopnout, tak toho využívají a to si myslím, že není fér. Druhá věc, která by mě zajímala na váš názor na tu věc, tak já osobně nejsem šťastný, že máme prezidenta, premiéra oligarchu, ale proti tomu bylo a proti Miloši Zemanovi byly strašně moc velké demonstrace pana Mináře a Milionu chvílek a hlavně jim vadil stresně stíhaný premiér. Myslíte si, že teď přestanou ty útoky na premiéra a na prezidenta, když se odložilo to trestní stíhání jako neopodstatněné? A nebo budou vyvíjet tlak na nejvyššího státního zástupce Pavla Zemana, aby to přes rozhodnutí státního zástupce Šarocha a pražského zástupce Erazima, aby to znova obnovil tohleto stíhání. No, tak tohle, to je taková banda špinavců, že věřím tomu, že něco dalšího si vymýšlet budou. Na to, víte, oni to jsou děsní demokrati na tom, ale jak si prezumpce neviny, to jim vůbec nic neříká. Protože já asi víte, že jsme o tom mluvili několikrát, že jsem od samého začátku říkal, že si nemyslím, že by Babiš byl tak hloupý a přestoupil zákon a udělal takovou nějakou hloupost. Prostě tak jako využil příležitost, tak jako ji využili stovky jiných a nevidím důvod, proč by to nemohl udělat, když to bylo ku prospěchu ne jeho, ale ku prospěchu celé republiky. Podívejte se, kolik těch podnikatelů slavných má vyvedený účty mimo republiku a Babiš ne. A podívejte se,
kolik, že ta jeho vláda vlastně je nejúspěšnější proti všem těm ostatním. A to je to, co Kalouskovi a jemu podobných leží strašně v žaludku. Já bych strašně rád věděl, proč a proti čemu vyřvávali na Letný proti Babišovi důchodci, když žádná vláda jim neposkytla to, co jim poskytla tahle vláda. Proč tam byly maminky mladý s dětma na tom, když žádný jiný premiér nebo žádná jiná vláda neudělala pro ně to, co udělala tahle ta, a tak bychom mohli pokračovat dál a dál. Že? Tak ono, co se týče těch důchodců, tak pravdou je, že inflace v současné době, a to vidíme všichni, jak se zdražuje, tak rostle, takže v loni bylo ze zákona přidáno důchodcům 700 korun, takže Andrej Babiš nebo tato vláda přidala navíc pouze 200, a pokud se mě paměť nemýlí, tak dneska jsem, nebo v poslední době jsem četl, že od 1. ledna 20 by měla být opět 700 korun ze zákona valorizace důchodů, ale že už to nebudou 200, ale jenom asi 151 korun. Nicméně z rozpočtu jsou to miliony nebo miliardy, a když si vezmeme, jak pan Kalousek, co by minister financí, přidával nám důchodcům 40 korun, tak 36 korun dali za doručenku. Ano. Ano, ale tak to je jasné. Ale víte, ještě bych se chtěl zeptat na jinou věc. Když jsme se zmínili, myslíte si, že tyto milion chvilkaři, že budou se znova a znova pokoušet o něco podobného, jako se povedlo Slovákům na tom bratislavském Majdanu? Že tady budou znova se scházet, už teďka vyhlásili, že se sejdou 28. září, pak že se sejdou 28. října, nebo dokonce potom z listopadu. Myslíte si, že mají vůbec šanci uspět, nebo že už je lidi prohlídli? No, hodně velká část lidí, myslím, že je prohlídla, ale jak si Praha to prohlédnutí pořád ještě asi má před sebou, protože jinak by přece takový lidi, jako je zrovna ten Láska, přece nemohli do toho parlamentu volit. Víte, já jsem před časem, nevím, jestli už jsem to neříkal, jsem před časem do jednoho rozhovoru na Parlamentních listech uvedl, že se na mě obrátila jedna paní s návrhem, abych inicioval přijetí zákona o vyloučení Prahy z České republiky a pak, že v republice bude pokoj. Samozřejmě jsem to tam dal jako žertík nebo jako úsměvnou věc, ale asi za 14 dní ani snad ne, mi přišel nadšený mail, jak je to skvělá myšlenka, že jestli bych jim sdělil, jak jsem daleko s přípravou toho návrhu zákona. Oni, že už přijali petici na jeho podporu, kde už mají snad 5000 podpisů a sbírají další, připravují velké shromáždění, abych já, jestli tam přijdu na to promluvit. Jo. Já nevím, jestli jsem je zklamal, když jsem jim prostě napsal, jak to ve skutečnosti teda s tím bylo, ale ukazuje to, že jak si ta obliba Prahy pro ty kroky a pro to, co dělá, je asi čím dál menší. Ano, tam je to hlavně proto, a další věc, oni se v poslední době jasně odkopávají Piráti, především magistrát Prahy, protože v té sněmovně oni toho moc nepřipravují, tam toho moc nedělají, a když něco připraví, tak je to taková hámotina, která svědčí jenom o jejich naprosté neznalosti. Ale už to vidějí obyvatelé Prahy, protože se zvažuje, zaprvé přišli s tím, že budou podle elektroměrů více zdaňovat byty, které jsou prázdné a neberou proud. Teď přišli o tom, že až o 100% se může zdražit daň z nemovitostí, to znamená i z bytů. Myslíte si, že konečně, když dělají takové, no to oni jsou to Piráti, a Piráti to byli námořní lupiči,
tak oni se podle toho chovají. Myslíte si, že ty jejich voliči prozřou? A nebo jak vyhrožuje ono, pan? Ono není jenom tohle to, vemte si, po internetu běhá vyjádření a je to videozáznam, takže to asi nebude žádnej ten na tom jejich tiskový mluvčí, ano, myslím, že to byla tisková mluvčí, ale jaksi venkovský burani, to jsou vidláci, kteří žerou akorát klobásy a nejsou na to. A volit by měli mít právo jenom vysokoškolský vzdělaní lidé, protože ten povl, ten přece nemůže vědět, nebo koho volit a proč volit a tak dál a tak dál. Podívejte se, oni se vlastně opřeli asi o mladé lidi prostě propagací drog a oni se tím vůbec jaksi v podstatě se tím i chlubějí, že oni a chtějí legalizovat drogy a tak dál na to. Prostě to je uskupení lidí, který asi vůbec na politickou scénu nepatří, protože říkám těch informací, jenže problém je v tom, že k těm informacím se člověk dostává přes internet a zejména ty starší lidé se k tomu zase tak moc nedostanou a když tak, to jsou tak neuvěřitelné věci, že snad ani tomu nevěří, ale měli bychom si sakramentsky dát pozor na to, co tam do té urny volební dáváme a koho volíme. Je to tak. Navíc pan předseda Pirátů Bartoš už teď 2 roky před volbama vyhrožuje, že při příštích volbách hodlá vyhrát volby a stát se premiérem. No to by byla parádní. No tak on takových chytráku je víc, podívejte se na Fialu, ten už se vidí a tam to by byla další taková darda do vlastně politického dění a tak dál. Podívejte se na Pospíšila a další, to prostě to... Teď jsem zapomněl vypnout, už je to lepší. Tak, to je další věc, úplně z jiného soudku. Vy jste byl jako zástupce České republiky Senátu na jednání V4. Moje otázka zní, nezdá se vám, pane senátore, že v současné době paní Jourová, což by teď nová eurokomisařka zase, která má dohlížet na nějaký pořádek v Evropské unii, a hlavně paní prezidentka Čaputová, že dělají všechno možné proto, aby tu jednotu, zatím jednotu V4, především co se týče přijímání migrantů, tak aby ji rozbili a házeli do té jednoty vidle. Jak to tam probíhalo, to jednání na té V4, na které jste byl přítomen? To jsem zastupoval náš evropský výbor a to bylo jednání právě evropských výborů V4 a je tam taková zajímavost zrovna teda ve vztahu teda k tomu Slovensku, když my jsme se tam vlastně postavili proti tomu, aby byl evropský prokurátor, jestli to tak můžu říct, aby všichni, kromě Slovenska. Hmm. Jo, takže tam určitě nějaký, protože ani je nezastupoval předseda výboru, který je očividně proti tomu a který jak si nazývá Čaputovou prostě pravým jménem, takže tentokrát tam nebyl, mrzí mě to, protože jsem s ním, my jsme asi dlouho přátelé a škoda, že jsem tam nebyl, protože říkám znova, on má, myslím, Čaputovou velmi dobře přečtenou a netají se prostě svým názorem na ní, takže uvidíme. Já třeba jsem tam měl dvakrát vystoupil jsem tam vlastně do střetu s náměstkem ministra dopravy Maďarska,
kdy on tam jak si prosazoval to, aby, že je nutný vylepšit podmínky pro provoz kamionů. Takže já jsem mu kontroval prostě s tím, že jsem naopak přesvědčený o tom, že bychom měli vytvořit co nejhorší podmínky pro kamiony a snažit se převést tu dopravu, kterou převáží kamiony, na železnici a na vodu, protože vycházím z těch našich zkušeností, to když jedete po té D8, po té jezdíme a nejčastěji, tak to máte nepřetržité kolony kamionů, jeden za druhým. Teď bezohlední předjíždí jeden druhý, on jede o 2 kilometry rychleji než před ním a musí ho předjezdit za sebou. Vytvoří špunt prostě dlouho několika kilometrovou kolonu, ještě prostě jako duální a tak dále. Takže to byla tahle věc, no a pak jsem tam právě vystoupil na to, že je potřeba a velmi nutné udržet jednotu V4, protože to je pro nás svým způsobem záchrana. Takže objevilo se to pak těch prohlášení. Já právě mám ohromné obavy, protože zadání Evropské komise, takové tajné zadání, a dělají se proti tomu kroky, které občas problesknou ven, ty výstupy, je, že jim Evropská, teda Vyšehradská čtyřka, leze strašně moc na nervy, protože ta východní Evropa je takový ostrůvek, který se brání, a teď to řeknu schválně, masivní islamizaci a masivnímu přílivu migrantů. My jich tady máme hodně, ale mám teďka na mysli migranty ze západu, to znamená neevropské, protože jinak tady máme 560 tisíc migrantů, převážnou část, ale tvoří Ukrajinci, Slováci a další Vietnamci, Číňani, ale jedná se především, ty nikomu nevadí, ale jedná se především o ty muslimy, kteří páchají ty strašlivé trestné činy. A Evropská unie má Vyšehradskou čtyřku jak vosinu zadku. A právě o tom mluvila i Čaputová, že se to musí změnit, že my musíme jako Vyšehradská čtyřka přijímat stejný počet obyvatel, teda na počet obyvatel stejný počet migrantů jako západní Evropa. No, chraň nás Pán Bůh od toho, to by nás tady ti migranti za chvilku převálcovali. No, se podívejte na Anglii, kde Londýn už má primátora muslima, že jo, a tak dále. Podívejte, co se tam děje, co se tam odsud jaksi publikuje a na to zazvě. Podívejte se na Paříž, podívejte se vůbec na Francii, kde oni policajtům rozbijou auto, dokonce ho zapálí, zbijou a policajti je na to koukají, snaží se ze zdravou kůži utéct, přece pro Krista Pána. Takhle to přece nemůže trvat dlouho, protože to přesně dojde k tomu, jak říkáte vy. No jo, ale na druhou stranu vemte si, jak brutálně zasahuje francouzská policie, konkrétně ty její češkouděnci proti protestu žlutých vest. Ano, to je další. K tomu jsem chtěl dojít. Ano. Tam jsou případy vystřelení oka těma gumovýma projektilama, jsou tam nějaká úmrtí, ale proti těm migrantům se nezasahuje. To je přesně ono. O těchto případech se ani moc nedozvíme, že jo? O tom. Oni nám ukážou pár záběrů, ale už neřeknou prostě, co to obnáší za zdravotní problémy pro ty lidi a dokonce i úmrtí. Další takový věc, úroveň zpravodajství, teda naší televize, že jo? Veřejnoprávní. No, tak to už ani není ani zpravodajství, to už je čirá propaganda, snad ne, pane senátore? Ano. Co říkáte, když jsme se na to dotkli televize, co říkáte na návrh, obdobný jako to je na Slovensku, který teď vyšlo ze vlády, myslím, že konkrétně to říká pan Babiš, ale mezi námi řečeno,
oni to mají dlouhodobě v programu a prosazují to už i SPD Tomio Okamury. A to je zrušení poplatků pro příjmově slabé rodiny, pro seniory a osamocené matky a tak dále. Na Slovensku to přijali a o nás se o to bude jednat. Jak vy se vůbec díváte na poplatky České televize jako celku? Pane redaktore, ještě když jsme měli klub senátní, tak jsme tenhle ten návrh zpracovali, kdy jsme chtěli úplný zrušení teda placení poplatků, ale to, abychom měli možnost určit, kam ty poplatky půjdou. Jo, v té měkčí verzi bylo to, kterému studiu, jestli teda Praha, Brno, Bratislava, ta už bohužel ne, ale Ostrava, Ústí a podobně. A říkali jsme prostě to, že by se Praha jaksi velmi, velmi rychle jaksi zajímala o to, proč ty peníze nedostává. A ta tvrdší verze byla na tom, že jsme chtěli, aby ty poplatky se dali i třeba mimo tu televizi na nějaký, já nevím, veřejně prospěšné věci, aby prostě byla páka na tu televizi, aby se prostě chovala tak, jak se chovat má. Chtěli jsme k tomu, když byly jaksi proti tomu hlášky v Senátu, tak jsme chtěli udělat k tomu i veřejné slyšení, ani to nám nebylo dovoleno. Takže ono to není nic nového, tato snaha. Nechci se chlubit tím, že by to opisovali od nás, ale určitě nejsou první, kteří s tím přichází. Ale teďka bez ohledu na to, jestli jsme přišli s tím prvními, nebo kdo s tím přišel, já bych byl všema deseti pro, aby tohleto se stalo, protože to, co předvádí naše veřejnoprávní televize, to je hanebný. Je to neskutečně hanebné, je to pravda. To dokonce SPD, a hovořil o tom tady u mě minulý týden v rádiu Tomio Okamura, tak ty by prosazovali, aby se zestátnila Česká televize, aby se stala rozpočtovou organizací, aby se poplatky začlenily do televize, aby se zrušily jako takové a aby se zvedly odvody, já nevím, o 50 korun státu, který by to z toho platil, ale hlavně, aby jak do České televize, tak do Českého rozhlasu byly konkrétně známý ty směry, kam ty peníze plynou, protože teď to není známé, a hlavně, aby byly kontrolovány obě dvě tyto instituce Nejvyšším kontrolním úřadem. To teď nesmějí. Nejvyšší kontrolní úřad nemá právo kontrolovat cash flow, nebo to znamená tok peněz České televize a Českého rozhlasu. A když si vyžádáte, a to víme od pana Soukupa z televize Barrandov, vyžádáte smlouvu, tak podle zákona 106 o svobodnému přístupu k informacím, oni vám ji musí dát, ale je tam všechno podstatné začerněné. Takže vy tam ani nevíte, s kým to je smlouva, o čem to je smlouva, jenom tam nechají, že to je nějaká smlouva. No to je výsměch všem daňovým poplatníkům, protože to se v podstatě daň. Tak jak se díváte na ten názor, že by se zestátněna, udělala se z toho rozpočtová organizace s přesnou kontrolou finančních toků? No, ono je otázka, nakolik by to bylo účinné, protože víte, že před nějakým krátkým časem se jeden z členů Rady pro rozhlasové televizní vysílání měl prý podřeknout, že televize naše musí skákat podle diktátu Bruselu, podle toho, co jí Brusel nadiktuje. Takže ona je otázka, i když jasně, když by byla v tomhle režimu, jak říkáte, v režimu teda státu, tak by přece jenom byla větší možnost se tomuhle darebáctví jaksi ubránit. No.
Ale já bych proto byl, pro tohleto řešení by se mi... Já jenom připomenu, že my totiž jsme z toho Bruselu, řekl bych, trošičku podělaný. Když Orbán, no, na vesnici to říkáme trefněji, ale... Já vím, ale vlastně nemáme ještě po 22. hodině. Tak. Kdyby bylo po 22. hodině, tak bych to řekl tak lidově, jak se to říká. Podívejme se na Orbána, když mu vyhrožoval Jean-Claude Juncker, který je ještě až do konce října v podstatě ve funkci. To je taky taková sranda. On dostává peníze jako odcházející předseda Evropské komise nemalé. Ursula von Leyen dostává už peníze jako nová, ale ještě tam funguje stará komise a nová taky. Je to bordel v té Evropské unii. To ještě je příliš lichotivý výraz. Ale Orbán taky, když mu vyhrožovali. Na to, zase proč naši slavní sluníčkáři se nepupínkovali, když viděli Junkra, jak je ožrali, že sotva stojí na nohách a tak dál a tak dál. Já myslím, že jeho vidět střízlivýho bylo asi menší nebo větší štěstí, než ho vidět takhle nachlastaný. Já jsem to kdysi, pane senátore. Ten by se rozuměl s naším vencou flaškou. Já jsem to kdysi okomentoval tak podobně, když jsem řekl, že vidět eurokomisaře nebo předsedu Evropské komise Junckera střízlivého je jako vidět panu Marii na vlastní oči. Ano. A to nejsem věřící, aby jenom upozorňuji. Nicméně, chtěl jsem říct jenom to, že když vyhrožovali kvůli tehdy kvótám Orbánovi velikými sankcemi, tak jim Orbán do Bruselu skázal, že jim žádná Evropská unie ani Evropská komise nebude nakazovat, s kým mají anebo musí žít ve své vlastní zemi. A že tam ty migranty nepřijme a že jim ty peníze nedá. A byl klid. Nic se nedělo. Ještě teď podívejte se, jak zametli se Salviniem v Itálii, jo, a tak dále, protože já si myslím, že příští volby on bezpečně vyhraje a pak se budou dít věci. Jo. Jenomže já mám, pane senátore, hrůzu. Příští volby v Itálii jsou až v roce 2023. Oni tam mají pětileté období. Teď je počítáno a už se otevřely přístavy, co zavřel Salvini. Byl to klasický politický puč. Nic jiného to nebylo v režii globálních mocností a Evropské komise, Evropské unie. Ale pokud tato ten slepenec, co tam teďka vládne, tak pokud vydrží až do toho roku 23, pak se těch voleb v Itálii velice obávám, protože podle Evropské komise by se měl urychlit institut vydávání takzvaných evropských azylových pasů migrantům s tím, že by se i na ubytovnách jim podepisovalo přechodný pobyt. A už dříve, a Česká republika to taky přijala, vydali směrnici, která je u nás zákonem, že i migranti, kteří nemají české občanství, ale mají trvalý nebo přechodný pobyt v České republice, mohou volit a být voleni zatím jenom do komunálních a krajských voleb. Ale do roku 2023 to může být i do parlamentních voleb. No samozřejmě. No. A to je... To je vlastně celosvětová snaha ovládnout. Přesně tak. A další věc, co se týče tohohle toho, a to by mě velice zajímal váš názor. Zatímco vy jste byl na té V4, tak se vypravili dva známí i vám známí lidé, Josef Skála, bývalý místopředseda KSČM, a chartistka, spisovatelka a aktivistka Lenka Procházková a ještě jeden nějaký... Ono jich bylo víc, ono jich bylo asi 10, možná... Já vím, ale já jsem četl jenom tyhle ty tři a vydali se do... Protože ostatní asi byli nezajímaví. Asi. Vydali se na Krym, protože
Ukrajina si potom stěžovala, že by Česká republika měla ostře odsoudit tuto státní návštěvu. Jo, a jmenovali tam právě ty tři lidi. Jo. A přitom oni tam jeli soukromně a jeli tam v podstatě domlouvat eventuální kulturní a turistické styky. Tak jak se díváte na to, že ti naši, tedy popravdě řečeno, naše ministerstvo Petříčkovo-Pochevské prohlásilo, že neporušili žádný náš zákon, ale že se od těchto lidí ministerstvo distancuje. Tak jak to vidíte vy? Vy na tom Krymu jste častým hostem a jste taky pro Ukrajince persona non grata a kdybyste náhodou se ocitli na Ukrajině, tak vás zatknou. Ano, to je pro mě čest mít takovýhle titul. Víte, po mé poslední nebo předposlední cestě se pupinkoval ukrajinský velvyslanec nad mojí cestou, požadoval moje potrestání a já nevím co všecko s tím, že jsem navštívil neoprávněně jako persona non grata území Ukrajiny. Já jsem, když jsem se to dozvěděl, sedl ke stroji a napsal jsem mu, že by se měl seznámit s demografií. Že jsem navštívil Krym, nebo že jsem navštívil Krym, ale to je součást Ruské federace, že to není součást Ukrajiny, takže určitě není tím, kdo mi bude říkat, jestli mohu na Krym jet, anebo na Krym jet nemohu. Jestli by mi vysvětlil důvody, které ho k tomuhle vyvolal, jestli se seznámil prostě s tou demografií a doplnil si své chabé vědomosti. Do dneška mi neodpověděl, samozřejmě, že nepředpokládám, že mi odpoví. Ale víte, já jsem tam, tuším, při třetí návštěvě, myslím, mluvil s ředitelem letiště z Simferopolu a on mi říkal, že Krym je strašně, strašně moc jaksi v embargu, že tam za doby Ukrajiny přiletělo asi 500 000 lidí za rok a za předchozí rok, že už to bylo 5,5 milionu lidí, takže na to mi dával příklad prostě, jak o Krym není zájem a jak se tam na to. Já vám můžu říct jenom to, že Já jsem se tam setkala, píšu o tom i v té své knize Studená válka 2 a opět nebo znovu rozdělený svět, setkal v Bakšisaraji i s Turky a ani Turci by nechtěli zpátky pod Ukrajinu, protože i oni říkají, že vlastně teď konečně žijí, že doteď prostě do toho přechodu prostě jenom živořili a to takže jaksi Ukrajina by se měla zamyslet především sama nad sebou, nad tím, co páchá vůči vlastním lidem a pak by jaksi celá řada věcí asi byla jasná a nebylo by potřeba prostě takovýhle zbytečných komedií mezi sebou. My jsme tady hovořili naposledy v červnu a od té doby jsme byli prázdní, vy jste byl pryč. Už je tak dlouho? Je to dlouho, ano, 21. června. Tak, lidi ode mě potřebovali odpočinout. Ne, já jsme se přece domlouvali a zrovna, když jsem vás oslouval, tak jste někde byl, coural po světě. Pane senátore, s nástupem nového prezidenta Zelenského na Ukrajinu, protože vy jste odborník přes tuto zemi, hodně lidí domnívalo, že by to mohlo, aspoň on to tak deklaroval, že by to mohlo vést ke konci občanské války s Luganskem a Doněckem. Už je tam dost dlouho a ta válka nijak nekončí. Dokonce jsem minulý týden četl, že tam začali znova ostřelovat ty ukrajinské jednotky, civilní objekty, nějaké školy a domy. Myslíte si, že tenhle ten prezident, který je
taky jenom podle mýho názoru stejná loutka, jako je paní Čaputová, kterou někdo řídí, tahá za provázky. Myslíte si, že opravdu je schopen se domluvit s těmi oligarchy, který to tam řídí, a zastavit tu strašlivou občanskou válku? No, vy jste si v podstatě odpověděl sám, protože tam nezáleží samozřejmě na to, co mu dovolí ti, kteří ho do toho prezidentského křesla dostali. To, že to je a bude jejich loutka, myslím, že bylo od samého začátku jasný. Ale já nevím, jestli víte teda o výnosu ústavního soudu Ukrajiny, který použití armády vůči těm východním republikám označil za protiústavní, protože to byla armáda nebo použití armády proti vlastním lidem. Že už jenom z tohohle pohledu by jaksi pan prezident měl velmi rychle konat a měl by tam tohle ten problém zastavit. Já už jsem říkal několikrát, že se obávám, nebo že si myslím prostě to, že ta situace v obou dvou těch republikách a vztah vůči Ukrajině je natolik pošpatnělý a natolik zlý, že těžko už vidím dneska možnost další existence prostě těch východních oblastí v ukrajinský nebo v celistvosti Ukrajiny. Takže je otázka, jak se to tam... Víte, že ona tato otázka byla i předmětem minských dohovorů. Ano, ano. Nicméně já si myslím, že to je právě ten problém, protože oni přece ty demokrati západní nemohou potřebovat, aby ty minský protokoly se naplnily ze strany Ruské federace, protože by neměli čím do té Ruské federace kopat. A oni přece, když ti představitelé přišli za Porošenkem s návrhem řešení při zachování celistvosti Ukrajiny, tak Porošenko to nepřijal. Proč asi to nepřijal, jo? Když jaksi deklaruje nebo deklaroval, že má zájem na urovnání toho. Ano, to říká několikrát. To řekl mockrát, ale nicméně nic pro to neudělal. Nicméně slyšel jsem odčet někde, že nějak zmizel, že ho nějak nemůžou najít, že dokonce v Americe na něj podali nějaký trestní oznámení, ale že nevědí, kde ho vyštrachat. Taky jsem to slyšel, ano. A ono se to dalo čekat. Ono není sám, ono i několik členů, kteří měli, ono jich tam bylo hodně, ale kteří měli několik kariér občanství, tak se taky ztratilo někam a nevědí to. Samozřejmě, protože se bojí stíhání. Ale otázka, co se týče tohohle toho balíčku otázek, poslední. Pane senátore, myslíte si, že občanská válka na východě Ukrajiny má vůbec takové světlo na konci tunelu, že by to mohlo někdy skončit? A nebo, jak jsem to slyšel, že Američani budou válčit s Ruskou federací až do posledního Ukrajince? No, samozřejmě, že tenhle ten vliv Ameriky, ten je tam velmi citelný a jak už jsem řekl, jejich zájmem je, aby tam k tomu uklidnění nedošlo. Nicméně já si myslím, že, nebo vidím aspoň v poslední době, že přece jenom ten odklon od té Ukrajiny trošku je a že přece jenom si myslím, že to světýlko malinký, ale světýlko na tom konci tunelu, že by být mohlo. Aspoň bych to těm lidem velmi přál, protože víte, že jsem tam byl vlastně v době, kdy se nejvíc válčilo.
a řeknu vám, že to bylo moje druhé setkání se skutečnou válkou a to jsou zážitky, nebo to jsou prostě věci, na který z hlavy nemůžete vytěstit, který vám prostě ty hlavy zůstanou. A kdykoliv se na to ťuknete, nebo kdykoliv se vůbec přiblížíte k nějaké takové informace, tak vám všechny ty hrůzy před očima vyvstanou. A znovu říkám, velmi bych přál těm lidem, aby už konečně mohli klidu žít. Já taky. Jinak, co říkáte, pane senátore, na výrok pana prezidenta Zemana, který říkal, že by rád, kdyby Česká republika oduznala Kosovo, protože tehdy to uznal pan minister zahraničí Schlafenberg a neprošlo to v podstatě ústavní cestou. Vzbudilo to strašlivý rozruch, odpor vůči němu, ale jak vy se díváte na to, že jsme na rozdíl od Slovenska uznali Kosovo, které na rozdíl od Krymu nemělo žádné referendum. Toto bylo udělané od stolu administrativně. Jak se díváte na tento problém? Já jsem se v televizní debatě s kolegou na tohle téma vlastně utkal a protože on mi tam zase Krym, anexe a podobně. Anexe, jestli pak víte, že právníci Evropské unie už vydali prohlášení, že pokud jde o Krym, že nebyla žádná anexe, že to bylo v souladu s ústavou a legislativou Ukrajiny. Takže ano, žádná anexe, klasické řízení o oddělení části a přestěhování se zpátky teda k federaci. A já jsem ho tam argumentoval prostě referendem a on říká, to není pravda, to bylo všechno pod vlivem Rusů a tak dále, a to mám porušení mezinárodního práva. A já mu říkal, pane kolego, ale jestliže tohle bylo porušení mezinárodního práva, tak co bylo Kosovo? On mi řekne na tom, to je přece úplně něco jiného. Říkám, ano, je to něco jiného, protože Kosovo bylo utrženo od Srbska vojenskou silou. A to je agrese. To je, vzpomeňte na skvělý výrok zase prezidenta našeho, když řekl, že agresorem je ten stát, který zaútočí na sousední stát dřív než Američani. to bylo úžasné na tom. A zase mě přišla kdysi, už teď už dlouho ne, přišlo pozvání na recepci z velvyslanectví Kosovo, vás zve na recepci příležitosti státního. Takže jsem jim odpověděl zpátky, že ano, že znám Kosovo, ale to je součást Srbska. Že se by mi mohli vysvětlit, kde leží samostatná republika Kosovo. Do dneška jsem, jak si odpověď, asi jsem takový, možná, že píšu příliš nejasně ty svoje otázky, protože kdykoliv položím takovou šťouravou otázku, tak ji zpátky odpověď nedostanu. Ale pokud jde o to, já plně souhlasím s prezidentem, byť vím, že jaksi to asi těžko projde, aby napravili tuhle tu strašnou chybu, kterou udělali, protože to, co se děje. Oni vlastně tu na Kosovo utrhli Američani za cenu tisíců, ne-li deseti tisíců zavražděných lidí jenom ano. Proto, aby si tam udělali obrovskou vojenskou základnu, tam největší ano, základnu ano. Vojenskou. Mimo největší země. V Evropě, je to tak. Takže ano, já bych byl všema deseti pro to, aby se ten akt vzal zpátky. Já taky, protože to vnímám jako ohromný dluh České republiky. Už jenom proto, že zatímco, když jsme byli 14 dní členy NATO, tak a to je zase rozpor. Prezident Zeman, tehdy byl premiérem,
tak prý dal povolení k přeletu amerických bombardérů, ale prezident Zeman teď to vyžetoval tak, že to povolení nedal, že mu to bylo české straně pouze oznámeno, že jako členský stát je povinen pod nějakého paragrafu té smlouvy ten přelet těch bombardáků amerických, který humanitárně bombardovali školky a nemocnice a školy, tak že to je nutné povolit. Ano, já když jsem se vrátil tehdy, jsem tam byl, vlastně kdy vrcholilo to bombardování, takže jsem po návratu chtěl Havlovi jak si ukázat důsledky jeho humanitárního bombardování. Pan Havel o to neměl zájem. Takže tam by býval viděl všechny ty hrůzy, ke kterým tam docházelo. Oni totiž ti sluníčkáři tvrdili taky, že to nikdy neřekl, že to bylo humanitární bombardování. Ale no, mě potom naši posluchači poslali záznam z toho, co to říkal. A on to řekl tady jinými slovy, že toto bombardování má čistě humanitární význam. Tak no, to tak je to jako humanitární bombardování. A to jsem slyšel od něj na vlastní uši. Ten záznam mám někde v archivu. Takže určitě jste to slyšel taky na vlastní uši. Jistě, proto to říkám. Ale ono, jak si ta formulace může být rozdílná, ale ten výsledek je naprosto zřejmý a naprosto stejný. Na druhou stranu ještě, bylo teď o víkendu v Ostravě Mošnově dny NATO. A já jsem si tak říkal, když jsem tam viděl, já jsem se na to nedíval, jenom jsem to viděl někde ve videích na Facebooku. Já jsem si tak říkal, na jedné straně tady máme jednu duševně nemocnou holku, Grétu, o té se budeme bavit po přestávce, která vidí molekuly CO2 plynout do ovzduší a zakazuje se pomalu chovat dobytek, protože produkuje moc metanu a CO2 a tak dále. A tady se udělá taková monster přehlídka strojů na zabíjení lidí. Víte, mě tam vadilo to, že přesně tady ty letadla zabíjejí při bombardování lidí. A já se ptám, vidíte ten jako zastrašování, ten Mošnov, nebo proč myslíte, že se dělají dny na to tady u nás v republice? No, jednak zastrašování a jednak se obávám toho, že je to k tomu, aby... Jestli můžu poprosit blíž k tomu mikrofonu. Že vidím částečně jako zastrašování, ale víc se obávám toho, že to je stejně tak jako ty jejich konvoje, že je to na to, abychom si zvykli na přítomnost jejich na našem území a až vyrukují prostě s tím, že tady chtějí mít základnu taky, aby ten odpor proti tomu nebyl. Já si myslím, že tohle je větší důvod. To je taky možný, protože znova se představte, že pan nový europoslanec Vondra už tehdy prohlásil, no před časem, když se dozvěděl, že ho tam lidi zvolili, pro mě to je taky naprosto nepochopitelný, no Pražáci. No jistě, no. Tak, to nejste sám, kdo tohle necháte. Ano, tak on prohlásil, že tehdy byla ohromná chyba, že Česko, nebo Česká republika odmítla v Brdech ten radar. Tak on by ho tady nejradši měl, přičemž Sergej Lavrov nám tehdy prohlásil, že pokud Česká republika si tenhle ten radar neurčený ne kvůli žádnému Iránu, ale kvůli Ruské federaci, jestli si ho tady nechá postavit, no takže se stane cílem zaměření raket jako potenciální velmi, velmi velké nebezpečí Ruské federace. Ale to je přece logické. No je. Podívejte se, co vyhrálo bitvu, leteckou bitvu o Anglii, to byly radary, to byly oči, prostě, které viděli dřív než do jiné, prostě odkud a kam ta německá letadla směřují. Takže radar, to je prostě, to jsou oči, které by samozřejmě musely být jaksi oslepeny co nejdřív, protože jaksi by vytvářeli sakramenskou jaksi nevýhodu pro
ty pro, no v tomhle případě teda pro tu Moskvu, pro ten, pro to Rusko, a dneska spoléhat na to, že by to Rusové neudělali, oni by to museli udělat bez jakýchkoliv diskuzí, že by prostě ten radar museli zlikvidovat. A já si nesmírně vážím toho hnutí, které proti tomu radaru vzniklo. Já jsem v tom byl trošku jaksi aktivní a je velmi dobře, že se tomu zabránilo. Já taky jsem proti tomu bojoval, jsem taky rád, ale jenom mě zarazilo myšlení pana Vondry. No tak myšlení pana Vondry, co vás může u něj překvapit na tom? Překvapilo mě to. Že se přestalo mluvit o porno pro, nebo jak? Ano, to se přestalo mluvit o promo pro, ano. No, ale víte, co mě u něj zarazilo? Že on takhle naprosto otevřeně se přidal na stranu agresora. Protože no, to je úplně jasné, kde je tady agresor. Ale co od něj můžete čekat? Přece on to agent. Americký agent, co si budeme povídat. Takže to je úplně jasné. Poslední otázka před přestávkou. Co, pane senátore, říkáte na fakt, že do Evropského parlamentu se dostali i dva lidé z SPD, o kterých se to vůbec nepředpokládalo. Já když jsem četl ty předvolební prognózy různých těch politologů, tak s tím vůbec nepočítali. A abych se přiznal, tak my jsme tady dělali ohromnou propagaci jedničce a osmičce, tedy panu Ivanu Davidovi a generálu Blažkovi. A myslím si, že tam, aspoň z mého pohledu, tam ostudu nedělají, co jsem aspoň o tom četl. Jak to vidíte vy? No, zaplať pánbu, jak říkáme my, ateisté za ně. Já je znám oba dva osobně a myslím si, že je velmi dobře, že zrovna tyhle dva tam prošly a že tam jaksi budou hájit naše zájmy. Kdy samozřejmě v tom množství to nebudou mít jednoduchý, myslím, v tom množství. Ano, oni jsou sice součástí té frakce ID, kde je, prostě jsou poslanci i Matea Salviniho, jsou tam poslanci Le Penové. Ano. Ale je jich tam málo. Já jsem čekal, že jich tam bude těch vlasteneckých stran, že se tam dostane víc. Bohužel, my jsme tam volili u nás v republice třeba pana Polčáka, který přál panu prezidentovi smrt za to, když prohlásil, že v případě, že Pavel Zeman otevře znova ten případ, takže dá Andrej Babiši abolici, a on mu v podstatě přál smrt. Protože říkal, že by radil panu Zemanovi, Pavlovi, aby s tím otálel do poslední chvíle, to znamená 3 měsíce, že to příroda vyřeší sama. No já vím, já jsem to čet, je to sprostěrná, je to prostě volvácí. I když zase upřímně řečeno, na druhou stranu, nemyslím si, že bylo dobře, že prezident zrovna tohleto, jak si řekl, v situaci, kdy to bylo naprosto zbytečné. Ale já si myslím, pane, teď se promiňte, ale já si myslím, že to řekl naprosto s rozmyslem. A víte proč? Ale aby nemohli ti Demoblok, Kalouskové a tíhleti Polčákové, aby nevyvíjeli tak silný tlak na Pavla Zemana. Ale jo, to všechno beru, ale myslím si, že právě před těmi studovaný student, který zjistil, že je lepší dělat takovýhle svinárny, jaký dělá, že dostal munici prostě na to, aby zase vyřvávali proti němu. Já myslím, že s tím prohlášením prostě počkat. No, ale to je otázka názoru. Asi věděl, proč to udělal. Asi věděl, on nedělá nic bez rozmyslu. Pane senátore, on je úžasný strateg. To, přesně to tak. Mě obdivuju. Přesně tak. Máme po 8 hodině, my si dáme do 8:45 přestávku a zůstaňte připojený, já si vás jenom tady stáhnu.
A po přestávce se budeme povídat o dalších problémech a vy, vážení přátelé, budete moci telefonovat nebo psát SMSky s dotazy na pana senátora Jaroslava Doubravu. Takže teď, pane senátore, do 8:45 si dáme tu přestávku, ano? V pořádku, ano. A máme po přestávce a já volám pana senátora Doubravu, slyšíme se? Ano, jsem jedno dlouhé ucho. Takže ještě jednou dobrý večer. Pane senátore, já jenom upozorním, vážení přátelé, můžete psát SMSky na pana senátora a volat na telefonní číslo 731 720 756, ale ještě bych rád slyšel váš názor na to ekologické šílenství. To je vyloženě ekoterorismus v podání té duševně nemocné dívčiny té Gréty Thunbergerová, myslím, že se jmenuje Gréta. Co na ní říkáte, na tohleto šílenství? No, podle mého názoru zase tam někdo, kdo tahá za šňůrky a kdo ji do tohohle toho navrtal, zneužil toho jejího stavu nebo nadšení, nebo jak tomu budeme říkat, a navrtali do takovéhohle dění. Já si nemyslím, nebo bylo by asi obzvlášť divný, kdyby takovýhle dítě už přišlo s takovými návrhy a s takovým vyjadřováním se a s takovým patosem, prostě, se kterým ona to přednášela všecko. Nehledě na to, nevím, jestli jste si jí viděli na tom tak celý to svoje povídání četla. Ano, ano, ano. Vždycky sklopila oči, aby se přečetla, co má povídat dál. Takže já si myslím, že je to především její zneužití, ale samozřejmě, že něco i na tom problému s tím ovzduším v každém případě je a nesmí se to brát na lehkou váhu. Prostě v podstatě ten apel na tom, aby se tím politici zabývali, ten je naprosto oprávněný a zřejmý, protože vidíte, jakým způsobem ubývají ledovce, jakým způsobem se ta příroda nebo to ovzduší otepluje a to, jak se mění klima na jednotlivých kontinentech, to jako není dobře. To v každém případě něco do sebe musí mít. Takže v každém případě je potřeba přijmout opatření, je potřeba s tím začít něco dělat, jenomže víte, já pořád nemůžu pochopit, proč my musíme ve jménu dalšího zisku, hromadění dalších a dalších peněz prostě plundrovat tu zemi, jak kdyby po nás už nikdo neměl přijít, protože zřejmě si ty moci páni, kteří vlastně nedělají nic jiného, než schromažďují další a další finanční prostředky, neuvědomí, že ty suroviny, které tady máme k dispozici, které nám příroda dává, nejsou nekonečné, že mají nějaký svůj limit. Prostě chci říct, když to shrnu, proč nám nestačí jaksi slušná životní úroveň, proč nám nestačí slušně žít, proč musíme se neustále honit za dalšími a dalším růstem hospodářským a tak dále, a tak dále. Prostě podle mého názoru by stačilo prostě udržovat ten dobrý stav. Zaprvé, kapitalismus je v podstatě jako systém založený na neustálém růstu a zvyšování výroby. Proto taky hodně těch ekonomů a sociologů, třeba Američan George Friedman, prohlašuje, že kapitalismus, tak jako známe, takže je na konci, protože se už nedá neustále zvyšovat produkce a zvyšovat konzum. Na druhou stranu jsem četl názor, mám to tady někde uložené na počítači, doktora Pokorného, to je vědec, klimatolog, který se tím zabývá,
a ten jasně dokazuje na vědecké bázi, že to proklamované tou Grétou CO2, kdy ona tvrdí, že vidí molekuly CO2, jak utíkají do ovzduší, což je nesmysl, že jo, takže to vůbec není CO2, že to oteplování je vlivem vodních par a je to zásluhou toho, že se enormně odlesňuje země. Protože to je samozřejmě, nenadarmo se říká plíce země kouné. Přesně tak. V tomhle okamžiku člověk se musí pozastavit vlastně nad prezidentem brazilským, kde hořejí ty lesy. Ty lesy, deštní pralesy. Víte, ono to je vůbec podivný, pane senátore. Téměř současně začaly hořet lesy v Brazílii, na Sibiři, Austrálii, ano, a v Africe. Je to v současné době, je to jaksi podivné. Na druhou stranu, já taky jsem nechápal, odsuzoval prezidenta Brazílie Bolsonara, který povolil další a další těžbu, tedy ničení deštných pralesů americkým korporacím těževním. Takže je to všechno takhle. Ale na druhou stranu, oni ti ekologičtí agresoři, v podstatě ekoteroristi, oni teď už tvrdí, že bychom měli přestat jíst maso, protože zvířata spotřebovávají hodně vody a produkují hodně CO2 a metanu a tak dále a tak dále. Ale co říkáte na to, že jsem četl právě v té práci toho pana doktora Pokorného, že například k výrobě jednoho litru biosložky z řepky do pohonných hmot je potřeba 4000 litrů vody. To znamená, než to vyroste, ta řepka, tak spotřebujou tolik vody. Jeden litr té přísady. Je to v té jeho práci. Na druhou stranu jsem tady měl odborníka, lesáka, pana inženýra Simona, a ten mi říkal, že místo toho, aby tady lidé řvali, ty ekoteroristi, nesmysl o tom, že se nesmí jíst maso a já nevím, co ještě, že by každý z nich měl jít zasadit několik stromků, protože se musí ten zničený lesní kůrovcem obnovit a musí se zalesňovat. Takže si myslím, že ta Greta by měla místo toho kecání naučeného jít a sázet stromky, ale to ona místo toho chodí za školu. No jistě, Ryti, vemte si jenom, když pražský radní za Piráty vlastně vyzývá ředitele škol, chtěli děti v pátek ze školy, no samozřejmě, že děti budou vyřvávat radši do ulic, než se učit. No, Jistě. Kdyby to, pane senátore, udělali v sobotu, tak by viděli, kolik by tam těch dětí bylo, že jo? No, jistě. No. Tak mám tady první dotaz. Pěkný podvečer, pánové. Co musí lidi probudit, aby zase začali používat mozek a selský rozum? A proč podporují politiky se sluchátky v uších? Nechápu. Díky, Michal z Brna, a velká poklona, pane senátore, za vaše názory. Tak co musíme udělat, aby se Michale, já se přiznám, že v tomhle okamžiku prostě ani já si nedovedu vysvětlit to zaslepenost lidí, kteří snad ani nechtějí vidět, co se děje a co se připravuje. Já jenom mám strach z jedné věci. Moje babička, budiši země lehkou, říkávala, že lidi už jsou tak zíralí a tak rozmazlený, že jediné, co je znova spraví, je válka. A já z ní mám velký strach. Já taky. A vezmeme si jenom slova klasika, který říká, že válka je jenom pokračování neúspěšné politiky. Takže já se s ní taky bojím. Je to ta představa je hrozná, protože když si vezmete
současnou techniku vojenskou, tak, tak si myslím, že nebudu daleko od pravdy, když, že by znamenala asi konec života na hodně dlouhou dobu. No ale vzpomeňte, ono taky buchví, kterou nebo kolikátou generací už tady na té země my jsme, protože vemte si, že v hlubinném černouhelném doli 450 milionů let starým našli opracovanou ocelovou kostku údajně. Já jsem zase viděl v rostlí, máte pravdu, já jsem zase viděl fotku vrostlého šroubu do kamene. To je další věc na tom, že stopy vlastně lidských nohou ve stopách dinosaurů a tak dále. Takže tohle, já rád takovouhle tu literaturu faktu a i se dívám na internetu na to taková zakázaná archeologie, kde vidíte celou řadu jaksi dokumentů velmi, velmi zajímavých, ale vyvolávajících velmi, velmi podivné myšlenky. Takže a mnoho otázek, ano. Mám tady telefon. Dobrý večer, Pepo, můžete hovořit. Dobrý večer, Pepa ze severu. Zdravím váženého pana Doubravu, senátora. Zdravím vás, pane Kapale, vážený. Samozřejmě posluchače Svobodného rádia. A chci se zeptat pana Doubravy, jak si myslí, že dopadne vyhrožování Al-Hamajdy na to, že do roku 22 zakáže domoobranu, nebo spolky domoobrany. Děkuju, budu poslouchat. Naschledanou, krásný večer. Já si myslím, že by měli být rádi, že takovéhle hnutí tady je, protože když si vemete to, že dneska kdo z těch mladých lidí by dokázal se bránit jakým způsobem, takže tohle je v podstatě náhrážka za to, co by měl mít jaksi v gesty stát, který by se měl starat o naši bezpečnost, a myslím si, že to nedělá, takže se nikdo nemůže divit, že se tady objevuje takováhle iniciativa. Já jsem za ní velmi vděčný a myslím si, že ji musíme uchránit, ji musíme ubránit proti snahám to zakázat. Myslím si, že zakazovat by to bylo nesmysl. I když my jsme zase národ, který by stejně našel cestu, jak z toho ven, jak ten zákaz obejít, ale myslím si, že by to bylo zbytečné hledání prostě takovéhle cesty a že by za takovouhle iniciativu jsme měli být rádi, protože znova říkám, doba, kdy se budeme muset bránit, bohužel přichází. Ano, já jsem tady měl o tom pořad včera s panem včera s panem bezpečnostním expertem Janem Skalickým, a tak jsme se o tomto zákonu taky bavili, ale myslíte si, pane senátore, že při složení sněmovny současném a hlavně senátu, že by návrh tohoto nadstavbového zákona nemusel projít? On to totiž taky chce Evropská komise, protože tam jsou ty snahy o to, aby se maximálně Evropani odzbrojili, aby se stali maximálně neobrany schopní, aby se lépe dali islamizovat a podřídit těm vetřelcům, co se na nás hrnou. Myslíte si, že by se to mohlo zvrátit v těch sněmovnách? No, ve sněmovně bych tomu i chtěl věřit, ale za současného složení senátu si nemyslím. Právě to je tragické. Já vždycky říkám, když lidé nadávají na složení senátu, já říkám, ale je to naše vina, nás, lidí, voličů, protože tam jsou jenom lidi, kteří jsme si tam zvolili. Všichni. To je pravda, ale víte, já jsem často kritizován za to, že tvrdím, že za toho současného stavu, vztahu teda senátu a sněmovny, je ten senát úplně zbytečnou záležitostí, protože konečné slovo má vždycky sněmovna. Ať přijmeme jakýkoliv opatření
v Senátu, tak vždycky má poslední slovo sněmovna, takže kromě ústavního zákona. No, dobře, samozřejmě, ale kolik ústavních zákonů se přijímalo za posledních, já nevím, 10 let? No, já vím o jednom, co navrhoval ministr bývalý Chovanec, o tom zakotvit do naší ústavy právo na obranu ze zbraní v ruce. No, ještě, no. A tam to prošlo, neprošlo senátem právě. No. Tak další. Mám tady dotaz. Dobrý večer, pánové, mám k vám pár věcí. Mošnov a podobné exhibice se dají brát jako naučně vzdělávací akce typu Poznej svého nepřítele. Věc druhá. To je pěkný, to se mi líbí. Mně taky. Máte, pane senátore Dobravo, nějaký rozumný tip na příštího prezidenta České republiky? Co třeba vy? No, tak to rozumný typ určitě není. Ale víte, to je věc, která myslím, že se motá hlavou nejenom mě, a čím dál, čím víc se blíží prostě ten, ono se to zdá, že to ještě za x let, ale on ten čas utíká tak hrozným způsobem, ano. že myslím, že je nejvyšší čas na tom začít prostě pracovat. Já se přiznám, že v tuhle chvíli bych jeden, dva nápady měl, ale nezlobte se, v tuhle chvíli si je radši nechám pro sebe, abych nevystavil zbytečný šikaně ty lidi. My už jsme tady o tom hovořili a my taky máme jeden typ, a to je generál Hynek Blaško. A dokonce jsem s ním o tom mluvil tady přímo v rádiu, a on říkal, že by do toho jít nechtěl, ale pokud by to byla opravdu vůle většiny národa, takže by do toho rizika šel i s tím, že by byl vystaven neskutečně nepředvídatelnému tlaku a dehonestaci. Ale přesto, kdyby měl velkou podporu národa, že by do toho šel. No a můžu vám říct, že jeho eventuální kandidatura získává stále více podporovatelů i na těch sociálních sítích. A to je právě další, co se ptá Michal, co si myslíte vy, tolik prosazovaného generála Pavla. No, já nevím, jestli to mám říct, abych nebyl stíhán, ale já to řeknu, že prostě jaksi generál Pavel je člověk, kterého si slušný člověk vážit v žádném případě nemůže, který by měl se skovat a radši se ani neukazovat, protože to, co předvedl, jakým způsobem dokonce zradil i svoji přísahu, kterou jak si skládal na ještě československou ústavu a tak dál na tom, takže já si myslím, že tohle to je člověk, který si nezaslouží ani slušný pozdrav. A přitom ano, se už o něm vážně uvažuje jako velmi silné personě do příštích prezidentských voleb. Jenomže my víme, že na rozdíl právě od generála Blaška, pan generál Pavel studoval vysokou válečnou školu v Moskvě. Generál Blaško ne, ten ji studoval u nás. A přitom je to paradox, generál Blaško je člověk, který posuzuje situaci střízlivýma očima objektivně, když to pan generál Pavel se projevil, a to je jenom potvrzení vašich slov, jako až nesmyslný, zarytý nepřítel Ruské federace, který by na něj okamžitě pouštěl atomové bomby, kdyby jsme je měli. No, ještě, no. Tak co si o něm myslet, že? To, co jiný, jenom tohle to jenom potvrzuje to, co je to za člověka. A já si myslím, že přece národ nezhloupnul tak, aby takovéhle člověka do toho sídla českých králů posadil. Uvidíme. Pokračuje otázka. Ondřej z Mikulova píše,
že je na lůžku, je v nemocnici v současné době a že dočetl vaši výbornou knížku Studená válka 2.0, kterou mohu všem jen doporučit. Plánujete pokračování asi až za pár let, jak se situace vyvine a nebudou do té doby letat atomovky. Pánové, děkuji za pěkný pořad a pane Kapole, děkuji za pěkné písničky z Břeclavské nemocnice. Opět zdraví Ondřej z Mikulova. Tak, já bych Ondřejovi především v první radě popřál brzké uzdravení. Doufám, že tam neleží s ničím vážným, když mu dneska doštítal. No tak to doufám, že se brzy uzdraví a že bude opět na tom. Jinak samozřejmě, že mám radost, že ta knížka se líbí. Ona v tom počátečním rozběhu ani já moc na, a teď už jsem slyšel, že už vlastně to vydání je téměř rozprodaný a na to. Ale pokud teďka, já nevím, jestli to mám na sebe prozradit, jsem začal pracovat na knížce problematice cikánů, protože to je problematika, která mi prostě pije krev, kudy chodím, kdykoliv je vidím a slyším, jak řvou s nataženou rukou, ale práci považuji za nejstrašnější způsob obživy. Ano. Samozřejmě nemluvím o všech, jo. To bych jim křivděl, já si nesmírně vážím těch, kteří pracují, kteří se starají o rodinu, kteří posílají děti do škol a mají zájem o tom, aby to vzdělání dostali, to v každém případě. Jo. Mluvím prostě o těch, kteří se práce štítí a tvrdí, že nemůžou sehnat práci v dnešní situaci, kdy zaměstnavatelé skání i pomocné dělníky, pomocné síly, takže nekvalifikovaný a takže nikdo z nich nemůže říct, že by práci neměl a myslím si, že je to věc, která se musí řešit a která, no podívejte se, ta devastace bytů a dneska už celých domů, ano. Vláda pak na ně dává peníze obcím, aby zlikvidovali domy, to si přece nemůžeme nechat líbit do konečna. U vás, ale abych se vrátil ke studený válce, no víte, říká se nikdy, neříkej nikdy, ale v tuhle chvíli to ani snad neuvažuji. Tak já se jenom musím ještě k něčemu přiznat. Já jsem tady tu vaši knížku každou neděli podvečer četl na pokračování, ale s tím, že se to neobjevilo v repríze, a neobjevilo se to v archívu s doporučením, že si všichni lidé, protože když to slyší jednou, tak to všechno tak nemohou v podstatě absorbovat, že si všichni lidé mohou koupit. No to není knížka na přečtení na jeden zátah, to je pravda. Takže možná, že i toto naše čtení vzbudilo zájem, že se to prodává. Tak za to děkuju. Tak ještě jednou tady k tomu píše Ondřej, k tomu masu. Maso jsou bílkoviny a jen díky bohatému přísunu živočišných bílkovin došlo k pravěku, k evoluci lidského těla a především lidského mozku. Je to pravda. A složitějšího myšlení tím pádem. Takže souvislost je, myslím, jasná. Ještě jednou děkuji Ondřej z Mikulova. Oni tady opravdu propagují to vegetariánství, protože je zjištěno vědecky a já to tady mám také někde uložené, už jsem to tady o tom mluvil, že děti vegetariánů jsou poměrně méně inteligentní než děti lidí živící se tedy i masem, jako všežravec. Tak co vy na to říkáte? Víte, co na tomhle je nejhezčí? Že to maso se na nejkrásnějších místech ukládá na těch našich polovičkách. Že jo? Ještě... Pardon, oni teďka prosazují, otevřeli další Overtonovo okno, prosazují kanibalismus, tak aby si ty naše drahé polovičky potom nemysleli, že bychom je samou láskou sežrali. No, tak, no nevím, no. Některý, no nic, tohle nebudeme. Ne, právě, že se dokonce opravdu začalo vážně mluvit, napsal to nějaký švédský profesor a už se o tom mluví,
o možnosti řešit klimatologické problémy zeměkoule kanibalismem. No, mně přišlo několik videozáznamů, kde ti imigranti a tyhle ty v té Africe už jaksi jsou asi daleko vepředu, protože tam ukazují, jak porcují lidi a jak vybírají to nejlepší masíčko. Ano, tak, já to taky viděl. Ale to se radši stanu vegetariánem. Že jo. Je to, a to hrozný, by mi dalo sakra práci. Hrozný, co se dneska děje. Tak, další se dneska. Dobrý večer, vážení pánové. Se zájmem poslouchám a je to báječné. Opět pana senátora slyšet. Otázku v této chvíli nemám. O těch zájmových tématech jste hovořili a hovoříte. Tak jen přání, aby pan senátor zavítal do Svobodného rádia opět častěji jako host s velmi vážených a s fantastickým rozhledem a přehledem. Tedy díky moc za výborný pořad, srdečně zdraví Jirka z Pardubic. Tak, pane senátore, to bylo na vás. No, Jiří, za to samozřejmě musím poděkovat, protože jaksi ani nemusím být ješitou, aby takovéhle pohlazení duše neudělalo člověku dobře. Já myslím, že kdykoliv jsem pozván, takže přijdu. Já jezdím i po celé republice, jezdím po besedách, takže nevidím důvod, proč bych u domácího krbu a u počítadla nemohl být opět, pokud budu pozván ve Svobodném rádiu. To rád slyším. Já si myslím, že je to skvělé, že to rádio existuje, a ještě skvělejší je to, že má své posluchače, a myslím, že pozorné posluchače, za to všem děkuju. A je jich stále víc, pane senátore. Tak, máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale. Dobrý večer, pane senátore. U telefonu Mirek Suchopár z Velberku z Německa. A chtěl bych se pana senátora zeptat, jak se dívá na aktivity lidí z KDU, ČSL, kteří se paktujou se sudeťákama. To je, a ještě můžu jednu poznámku. Ano. Když se tam zmiňovali pana Salviniho. Já vám teda můžu říct, já už jsem v Německu 13. rok a Němcům, která leží Itálie, hodně žaludku. Takže i kdyby vyhrál pan Salvini příští volbách, tak já si myslím, že oni by přes tu Evropskou unii nebo přes Brusel prostě udělali nějaký krok další proti němu a prostě, aby nemohl, aby nesměl. To je můj názor. Děkuju pěkně, přeju vám hezký a příjemný večer a opravdu vám děkuju. Pane Kapal, jste skvělý a smekám před vámi. Děkuju pěkně, nashledanou. Děkujeme, nashledanou. Tak, pane senátore, teď bych prosil o vaše vyjádření, co se týče toho, že by Němci jsou proti Itálii. Těch darebáků, víte, mě dneska přišel takový náramně milý dopis, kde mě za to, že si dovolím vystupovat proti církvi, dokonce hrozí zastřelením, až mě potká na to. Takže můj názor je to, že v podstatě by se dala říct i vlastizrada. Já si prostě nemůžu smířit s tím, že a tehdy to byl jaksi vysoký činitel republiky, jeden i druhý, ať to byl Bělobrádek a nebo Herman, když jim tam vlez do pozadí a poklonkoval se jim. Já nevidím důvod, proč by, za co bychom se jim měli klanět a za co by měli na tom. Teď přece je celá řada dobových dokumentů, které dokazují to, jak oni vítali fašouny, kteří obsazovali republiku, jak toužili potom stát se. No, a jejich odsudy, to byl přece akt na základě mezinárodní a vlastně dohody vítězných mocností. To nebyl akt, který by si Beneš sám vymyslel a tak dál. Takže ten, kdo by se měl omlouvat, jsou oni. Ty by měli ještě 100 let klečet na kolenou a prosit národy za odpuštění, za všechno to,
tu mizerii a za všechno to utrpení, které národům světa připravili, a ne zvedat hlavy a nebýt zase jak na to. Vy tady vidíte, jak se vlastně najednou začíná otáčet zase ta historie. Podívejte se, jak se dneska díváme na osvobození naší republiky. Dneska už vlastně role sovětské armády byla prostě podřadná. Dneska vlastně Evropu osvobodili Američani. Kdo dneska dokáže říct, že Američani se přišli už jenom proto, aby jaksi urvali kus té Evropy a jaksi vymanili z vlivu Sovětského svazu celou tu Evropu a tak dále. Takže to jsou všechno věci známé. A já nikdy nebudu souhlasit tím, abych měl jakýkoliv usmířování se sudeťáky, jak si postoupili. Já jsem téhož názoru a ještě řeknu jednu věc. Pokud bychom žili v současné době v normálním právním státě a v Evropě, která by nebyla tak moc sefašizující, tak to, co udělali pánové Bělobrádek, co udělal pan Herman, ale i vyslanec nebo velvyslanec v Německu, tak to by bylo v normálním státě souzené za vlastizradu. Protože správně jste řekl, já jsem tady měl pořad o Sudetech a sudetští Němci, kteří nebyli členy NSDAP, nedělali žádné svinstvo a bylo jich 7%, odsunuti nebyli. To se najednou zapomíná. Jo? Jistě, já mám možná příklad i ze své obce. Teď víte, že jsem tady dlouhá leta starostoval a potom převratom začaly chodit právě takovýhle žádosti o vydání majetku a podobně. Ale byl tady případ, kdy byli odsunuti těsně po válce, pak se dokázalo prostě to, že to bylo neprávem odsunutí, takže se vrátili a žijí tady bez nějakých problémů dál. No, takže máte pravdu, že prostě ten, kdo se choval jako člověk a ne jako ta fašistická mrcha, tak a to byla valná většina jejich. Ty dokumenty dobové to ukazují. A zajímavý je, že my pořád tady na tom, když si vemte, že Vožral a Havel byl první, kdo se jim omlouval, nevím za co, ale kdo se z nich omluvil těm tisícům našich lidí, kteří byli skutečně vyhnaní a ne odsunutí prostě bez nějakých problémů. Ale ty byly, těm tam šlo a celá o život a celá řada lidí i o ten život přišlo. Ale to je v pořádku, o tom se mluvit nechce a nebude. Přesně tak. Já jsem, pane senátore, dokonce vyhrabal v archívech, jak jsem kvůli tomu pořadu navštíval archívy, tak jsem vyhledal v archívech vypovídání přímých účastníků toho Pomnichovu, toho vyhnání Čechů. Bylo jich 300 tisíc, to není přesné slovo, ale bylo jich hodně, nebo přesné číslo. A tam hovořili o tom ti, co tam byli, ti očití svědci a účastníci toho. Bylo to do těch archivů dáváno a sepsáno mezi lety 55 a 65, to znamená, že žili většinou. A byly to případy otřesné. Třeba například tam říkala jedna ta svědkyně, že byla malá holka a měli museli do hodiny opustit dům a ten otec tam ještě na poslední chvíli utíkal, aby si tam něco vzal, co tam zapomněl, a ten ordner, jakmile vyšel z těch dveří, řekl, že už je pár vteřin po té hodině a mám jistě ho zastřelil. Tak takhle se chovali ti, ke kterým se dneska chodí pan Bělobrádek a pan Herman Klanět. No, to jenom ukazuje, co je to za lidi. Přesně tak, svinstvo. Tak, další dotaz. Zdravím vás, pánové, mám dotaz na pana senátora. Zda se zajímal o chemtrails.
O víkendu po dobu přehlídky teroristů v Ostravě bylo nebe jasné a čisté. A po skončení začaly kropit a od té doby ve středních Čechách chemická clona. S pozdravem váš stálý posluchač Josef ze středních Čech. Máte pravdu, pane Josefe. I my jsme si toho všimli tady. No a já jsem si nafotil takový pravidelný rastr na obloze a budu se při příštím zasedání Senátu na to ptát pana ministra životního prostředí, jako co to má znamenat, co s tím chce dělat, aby to vysvětlil. Protože těch dotazů na mě je víc. Je to dobře, že jste se o to začal zajímat, protože hodně politiků o tom ani neví a asi na to nemá čas. Tady nám Pepa ze severu. Víte dobře, že já nevím, několik těch vystoupení dopředu, že jsem to taky nevěděl, že jsem se o to začal zajímat až po upozornění posluchačů a říkám, no, za to jen moc děkuju. Ano, já to říkám všem poslancům, kteří tady jsou. Příští týden tady bude předseda bezpečnostního výboru sněmovny, pan Radek Koten, tak ho budu znova upozorňovat o tom, o chemtrails, aby se na to nezapomnělo, protože to je po celém světě. A je to svinstvo. Tak Pepa ze severu zapomněl vám ještě poděkovat za krásný povídání, tak to teďka napravoval SMS-kou. Tak děkujeme, Pepo. Ano, děkujeme i za to, že vydržel nás poslouchat. Tak tady další dobrý večer. Kdykoliv pana senátora potkám, přemlouvám ho, aby kandidoval na prezidenta. Už si to pan Doubrava rozmyslel. Zdravím všechny, píše Radka Hladíková. Ne, to je opravdu nesmyslná představa, že bych takovýhle post mohl zastávat. Samozřejmě, že to hladí duši, že prostě takovýhle to malé, ne, to určitě bych nemohl dělat. Ale já se vám musím, pane senátore, přiznat, že my tady s určitou konspirační skupinou přátel, když jsme uvažovali, koho bychom mohli oslovit, aby o tom začal přemýšlet, tak jsme přemýšleli i na vás. Jenomže já si pamatuju, že už jsme se o tom bavili, když si tady v rádiu a vy jste říkal, že byste do toho nešel, tak jsme si typovali někoho jiného. Já jsem se chtěl zrovna zeptat, kolik jste toho měli vypitého při to považování. Tak vzhledem k tomu, že já skoro vůbec nepiju, kromě vody, skoro nic, občas si dám skleničku, tak jsme tam měli, myslím si, že jsme tam měli sodovku a nějakou šťávu z domácího ovoce. Pane redaktore, sodovka vám takovýhle myšlenky do hlavy určitě nepřivede. Vždyť si uvědomte, že už jsem vedchý stařec, to je přece nesmysl. No tak, vy jste vlastně starší ještě než já. No vidíte, tak mi budete běhat pro pivo. No a já jsem... To se moc nenaběháte, protože já vypiju tak jedno za rok a to vždycky hned 1. ledna, aby zbytek roku už nemusel. Víte, co já říkám, když také se s někým mladým bavím, važ si mě, já jsem se narodil v první polovině minulého století. Já taky. Já vím, a je to strašný, když si to uvědomíte. Víte, já kolikrát si vzpomenu na tom, když jsme jako žáci základní školy přemýšleli, jestli se můžeme dožít toho roku 2000. Ano. Ten rok 2000 je dávno za námi a my tady ještě strašíme. A já doufám, a teď vám řeknu ještě jednu věc velice důležitou, pane senátore. Já, když jsem se bavil se sociologem Petrem Hamplem, tak jsem a s Lenkou Procházkovou současně, tak jsem říkal, že je potřeba, aby se toho našeho praporu, který my tady ten vlastenecký prapor držíme, tak aby se toho ujali ty mladší, že my už to nevytrhneme. A Petr Hampl říkal právě naopak. Bude se v následujících 5 až 10 letech rozhodovat o budoucnosti téhle země. Ano. A právě vy starší se zkušenostmi, rozhledem a znalostmi, ten prapor musíte vléct si dopředu. A teprve potom se toho mohou chytit ti mladší. Ale nemyslete si, že jste
odepsaní důchodcí. Na vás, na důchodcích, to právě teď je, to mi řekl velice dobrý a skvělý člověk a kamarád Petr Hampl. No to má určitě pravdu, protože v současné době pojem vlastenectví mi připadá někdy, že je sprostý pojmem. Já se strašně zlobím na učitele, protože kteří jaksi tenhle ten pojem nevysvětlují a nevedou děti prostě k tomu, aby věděli vůbec, o co jde. Ale ono, řekneme děti, víte, my jsme měli setkání u příležitosti výročí Mnichovské zrady v Praze na Kulegáku a sešli se tam nejenom vlastenecky smýšlící lidé jako my, ale i organizace a tak dál. A víte, co o tom setkání napsal prezidentský kandidát Fischer? Ne. Že to byla samá prasata. Že takhle se prezidentský kancelář, já mám pořád z kanceláří, prezidentský kandidát vyjádřil o vlastenecky smýšlejících lidech, kteří si připomínali Mnichovskou zradu. Aspoň je vidět jeho duševní úroveň, pane senátore. To není veselý asi povídání, že? Tak je další SMS-ka. Hezký večer, pane Vladimíre a pane senátore. Moc děkuji za pěkný pořad, skvělé vyprávění a doufám, že se opět uvidíme na srazu Svobodného rádia a že si dáme v klidu zase kofolu. S pozdravem a přáním hezkého večera přeje vám všem posluchačům Svobodného rádia Leoš Budský. Pane senátore, abych nezapomněl, v sobotu 12. října máme na Velké dobré opět shledání setkání Svobodného rádia a tentokrát to je od 13 hodin a já vám slibuju, že tentokrát si spolu sedneme a popovídáme si. Tentokrát neutečete, jo? Cože neuteču, protože já už jsem řekl, že tenhle ten den nebudu dělat nikomu taxikáře. Jestli tam chce někdo přijet, tak si tam přijede sám. Jo, jako minule jsem musel odjet, nebudu to dělat. Zkrátka, dobře, rád vás tam uvidím a popovídat sedneme si a v klidu si popovídáme, protože si myslím, že si budeme mít povídat o čem. Já se i omlouvám, že jsem tam nevydržel, ale těsně předtím jsem opustil lékařskou péči v krajské nemocnici v Ústí nad Labem a bylo to tam na mě trošku už delší už cestou. Takže tentokrát je až od 13 hodin, abyste to věděl a opravdu se na vás budu moc těšit. Tak to já taky, neměli jsme moc možností spolu. Neměli a je to škoda. Očka. Teď to vynahradíme si to. Tak. Dobře, nevyhrožujte. Ne. Tady posledně jsem dneska. Dobrý den, pane Kapale. Poslal jsem vám e-mail s odpovědí Pospíšila Josefu Skálovi. Mohl byste tu odpověď přečíst v rádiu? Myslím, že by to posluchači měli vědět. Děkuji, Mirek z Feldbergu. Pane Mirku, tento pořad není na vzkazy. Teďka tady nemám otevřený další počítač, takže to nemám odkud přečíst, ale mohu vám slíbit, že tu odpověď přečtu v pondělí, protože každé pondělí mám 2 hodiny pořad nad dopisy posluchačů a tento pořad je určený vám, pro vás, na podobné věci. Tak pondělí od 19 hodin to určitě přečtu. Tak a poslední SMS-ka dova na vás, pane senátore. Dobrý večer, pane senátore. Mám na vás jeden krátký dotaz. Vydržíte nám v Senátu ten ohromný tlak těch idiotů, které si tam lidé navolili, píše paní Zdena. No, přiznám se vám, že někdy je to hodně silná káva tam poslouchat prostě ty keci, jak si tam přizvukují a jak si vymýšlí prostě nesmyslnosti. Víte, nejhorší na tom je, že já mám dneska pocit, že tam se politikaří, že se tam neřeší to, co by se řešit mělo
a je to prostě všechno o něčem jiným, než víte, já vzpomínám na tu úžasnou dobu toho mého prvního působení, po mém příchodu, to bylo v 98. roce, kdy jsme se posekali teda v jednacím nebo při projednávání, ale pak jsme se sebrali, šli jsme si spolu sednout dál a dali jsme si kávu a dopovídali jsme si prostě ty problémy a dneska je to tam podstatně horší, dneska tam prostě tenhle ten v podstatě bych řekl kamarádský duch není a dneska je to prostě o různých svinstvech. A nenávistí. No jak to prostě je. No. Já z nich, z těch některých senátorů, pane senátore, cítím úplnou nenávist. Jo? Nenávist k tomu, kdo vládne, nenávist k tomu, že nebyli zvoleni prezidentem, třeba u pana Hilšera a dalších. Jsem taky zklamaný z toho, jaké vidíte, zrovna u něj se říká, že nevím, jestli se na to zeptat, jestli je pravda, že si před volbama založil volební stranu a teď dostává příspěvek. Ano, taky jsem to četl. Taky jsem to četl. Víte, to přece normální člověk takovouhle věc nemůže vymyslet. Prostě pokud tam jde prostě s čistým úmyslem, opravdu, já jsem vždycky, víte, že jsem 33 let byl starostou a po těch 33 letech už jsem toho sám nechal, protože už jsem viděl, že nemůžu dát prostě nic nového a navíc jsem přišel na to, nebo kombinovat to se senátem bylo strašně moc. Takže jsem to vždycky považoval za službu, prostě, kterou jsem povinný dělat. A takhle všichni ty mý kolegové, ať už to byl Honza Veleba, ať už to byl František Čuba, budíš mu země lehko, kterého vlastně k té smrti dohnali si myslím ty lumpové ze sdělovacích prostředků a tak dál. A dneska to tam prostě všechno něco jiného. Už jenom, když se podíváte na to vedení toho senátu, jak vypadá, ale to už je o něčem jiném. Přesně tak, já to ani nebudu komentovat. Pane senátore, máme po 9. hodině, já vám moc krát děkuju, že jste si na nás udělal čas a já vám budu vyhrožovat. Já teďka nebudu čekat čtvrt roku, ale počítejte s tím, počkejte. Že zhruba tak za měsíc bych se ozval znova, abychom probrali tu situaci, jaká bude potom, ano? Já myslím, že těch lidí, které můžete pozvat, je celá řada a bylo by dobře, aby bylo předoubraví. No. Není předoubraví, nebojte se. Zvažujte dobře. Ano, budeme právě proto, tak to vidím tak jednou za měsíc, jednou za měsíc a půl, to je úplně ideální. Takže ještě jednou, díky, že jste si na nás udělal čas a hodně pevné nervy a hodně zdraví do další práce v Senátu a i vůbec v životě. Děkujem. Tak já děkuji vám a děkuji i posluchačům, pokud to ještě do teďka vydrželi poslouchat. Přeji krásné dny a doufám, že se uvidíme. 10. října se budu moc těšit. Taky. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, povídání s panem senátorem Jaroslavem Dobravou je u konce. Já se s vámi ze studia Beta taky loučím a po písnice předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia a doufám, že vám budou se i další pořady líbit. Ze studia Beta vám přeji taky dobrou noc.